Kapitola sčítání 4 plus 3 plus 2 plus odčítání 16 minus 17 minus 18 minus strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak a opět budeme počítat v hlavě. Zkusíme něco z prvního sloupečku. 4 plus 8 rovná se 12. 16 minus 9 rovná se 7. Něco z druhého sloupečku. Od kterého čísla odečtete sedmičku, aby se výsledek rovnal 9? Od 16. Jak jsem na to přišel? K odčítání mě pomůže sčítání. 9 plus 7 rovná se 16. Ke kterému číslu přidám 9, aby se výsledek rovnal 12? Ke trojce 3. Jak jsem na to přišel? 12 minus 9 rovná se 3. Něco se třetího sloupečku. Tak, 4 plus kolik rovná se 11? Plus 7. Uvažoval jsem 4 do 10 plus 6, do 11 ještě plus 1, takže plus 7. 17 minus kolik rovná se 8? Minus 9. Jak jsem uvažoval? 17 minus 7 jsem na 10, minus 2 jsem na 8, minus 7 minus 2 minus 9. Z posledního sloupečku si ukážeme dva příklady. Takže máme příklad 16 minus 9 plus kolik rovná se 17? Plus 10. Jak jsem uvažoval, jak jsem počítal, 16 minus 9 rovná se 7 a do 17 mě chybí ještě 10. Ještě poslední příklad, který si ukážeme, 4 plus 6 minus kolik rovná se 5? 5. Jak jsem uvažoval, 4 plus 6 rovná se 10 a k 5 se dostanu, když odečtu 5. Takže kdo stíhal to mé tempo, tak opravdu si vážím vaší matematické práce. No a kdo mě nestíhal, tak halt ještě si musíte něco trochu propočítat.